Dal si menší přestávku, ale teď se opět vrací na pozemek za domem, kde pravidelně trénuje. Libor Podmol se připravuje na první pořádný trénink po přestávce a my jsme se ho zeptali, na co se teď musí zaměřit. No, tak jako samozřejmě začnu nějakou fyzickou přípravu, kterou už jako týden jedu a pak strávím na motorce co nejvíc času. Že taky motorky střídám, jakože tohle je třeba čtyrtaktní, ale normálně závodím na dvoutaktní, takže člověk se musí víceméně dostat do toho denního drillu tréninku. Zatím jsem na takový celkový třetí pozici, takže samozřejmě šance na titul tam je, což bych rád dokázal, ale i když bude medaile na konci roku, tak budu samozřejmě moc rád a ty zastávky v Číně můžou být takový zvláštní, ať už to, protože ta trať je tam úplně jináčí, je tam hodně vlhký vzduch, takže ty motorky tam můžou jet taky kolikrát jinak. Síly musí napnout k druhé polovině mistrovství světa, která začíná za 3 víkendy. Libor Podmol ale loni zářil i na FMX Gladiator Games v Praze a svou účast potvrdil i letos. Dokonce slibuje, že předvede něco neobvyklého. V listopadu se pojedou Gladiator Games v Praze, což je pro nás velký svátek a asi největší akce freestyle motocrossu toho našeho sportu tady u nás v Čechách, na kterou všichni kluci trénujou a určitě tam předvedeme nějaký speciální kousky. O co půjde, se nám ale z Libora nepodařilo vypáčit, takže zájemci si opravdu budou muset počkat až do začátku listopadu. Za to nám hned několikrát po sobě předvedl skok do takzvaného foam pitu, tedy ohrady naplněné molitanovými kostkami, kterou má na své zahradě. Jedno je jasné, tenhle jezdec má co ukázat a kdo jej chce vidět, neměl by si nechat listopadovou show v O2 aréně ujít. Čau, zdravím všechny, chtěl bych vás moc pozvat 3. listopadu do pražské O2 areny, kde se pojedou Gladiator Games, což je vlastně svátek freestyle motocrossu. My všichni jezdci se tam moc těšíme, předvedeme vám tam speciální kousky, které jste ještě nemohli vidět a doufám, že se uvidíme v O2 areně. Čau.